Prospěšte si s novým vydáním. Příběh byl úžasný. Prosím, nepředstávejte s jeho překladem. Ahoj všichni. Výše uvedené komentáře jsem viděl na webové stránce Výchozí bod. Jsou to komentáře zahraničních uživatelů internetu ohledně čínských online románů. Čínská online literatura se v posledních letech prudce rozvíjí nejen v Číně, ale i v zahraničí. Podle statistik od roku 2020 čínská online literatura distribuovala do zámoří více než 10 000 děl. A příslušné servery a mobilní aplikace mají 100 milionů uživatelů. Od východní Asie po severní Ameriku, od Evropy po Afriku, mnoho zahraničních čtenářů říká, že čínská online romány šlo jedním dechem. Zdá se, jim otevřela srdce tajemná síla z východu. Čínská online literatura se stala populární koncem 90. let. Po více než 20 letech vývoje existuje v současnosti desítky milionů tvůrců čínské online literatury. Stejný objem tvorby přesahuje 150 milionů slov. Právě díky tak aktivně a obrovské originální síle může čínská online literatura přinášet zahraničním čtenářům a uživatelům internetu nádherné příběhy s různorodou tematikou. V zahraničí se koncept čínská online literatura zdá být širší. Například webová stránka Svět Wuxia přeložila mnoho klasických čínských románů o bojových uměních. Jako jsou romány Jin Yunga o bojových umění, romány Jin Yunga byly poprvé publikovány v novinách časopisech na konci 50. let 20. století. Vydání románů Jin Yunga v nových Mingbao není online literatura, ale svět bojových umění vytvořený Jin Yungem je skutečně zdrojem mnoha online románů v tomto stylu. Autoři online literatura vychází z kreativní nápadu Jin Yunga. Některé podobné rysy mají romány s nadpřirozenými bytostmi ze světa Xianxia, které vychází z čínského folkloru a starověkých mýtů. Děj je divoký a neomezený, s bizarními zvrady. Tradiční čínské hodnoty ztělesněné v románech Jin Yunga přetrvávají, jako je loajalita k zemi, loajalita k lásce, honba za svobodu, odvahu, plnit ideály a tak dále. Ve skutečnosti jsou to také společné hodnoty celého lidstva. Myslím, že důvod, proč dobrý příběh nemá hranice, je jen, že lidské emoce jsou společné. S rozvojem platform čínské online literatury začalo mnoho čínských společností zapojených do zahraničí propagace online literatury podporovat lokalizovanou tvorbu. Čínské online literární platformy také vytvoří pracovní příležitosti pro lidi v mnoha zemích a regionech. Zejména tvorba online literatury umožňuje flexibilnější pracovní dobu. Mnoho ženám to pomohlo spojit jejich potřebu postarat se o rodinu s práci. Například autorky ženských online romantických románů v Bangladeši i na Filipinách jsou matky na plný úvazek. 53% tvůrců na webové stránce Výchozí bod jsou ženy. Máte zájem o přečtení některých čínských online románů? Těšíme se na vaše komentáře po přečtení.